Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u jubilejního 40. dílu našeho pořadu Michal a Petr o mafii a politicích. Je právě 9 hodin ráno a my vyjíždíme do terénu, abychom vám natočili neuvěřitelný příběh o organizované zločinecké skupině, která v letech 2015 až 2018 navážela české chudé lidi do objektu, který byl zamořen fekáliemi a který hrozil, že těmto lidem spadne na hlavu. Nastav tohoto objektu byl v roce 2015 vypracován znalecký posudek a tento znalecký posudek byl doručen na stavební úřad. Přesto nikdo nekonal a celá skupina tyto lidi nejenom ubytovávala, ohrožovala jejich životy, a to včetně života a zdraví malých dětí a kojenců, ale navíc tato skupina si zřejmě přišla i na nemalé státní dotace spojené s ubytováním těchto sociálně slabých. A jak už to v Čechách bývá, tato skupina byla velmi rozvětvená a její členové byli arabský imigrant, čeští politici, český policista, čeští úředníci a protože jsme v Čechách, tak tam byl ještě jeden německý nácek. Celá tato skupina nám trvala řadu měsíců mravenčí práce, než jsme získali všechny dokumenty a než jsme ji rozkryli. Takže na závěr dnešního pořadu uvidíte, jak na tuto organizovanou zločineckou skupinu podáváme trestní oznámení, protože se domníváme, že touto svojí činností spáchali dotační podvod, podvod proti nájemníkům, kterým zamlčeli skutečný stav budovy a ohrozili tak jejich zdraví, obecné ohrožení a navíc policisté, úředníci a politici zároveň spáchali trestný čin zneužití pravomoci úřední osoby. Docent doktor inženýr Mohamed Shaker Mumani pro obor speciální zootechnika na návrh Vědecké rady České zemědělské univerzity v Praze. Viděli jste jmenovaný profesorem Mohameda Momaniho. Tento Mohamed Momani vlastní objekt a zatajil před úřady a před nájemníky, že objekt je neobyvatelný. Objekt je neobyvatelný podle znaleckého posudku z roku 2015. Ve znaleckém posudku je objekt zachycen, byl zpracován 23.10.2015 a to inženýrem Františkem Klokočíkem, soudním znalcem. V tomto dokumentu, který jsme získali, se doslova píše, že dům je hygienicky závadný, dům je životu nebezpečný a v kategorii napsané celkový popis je doslova napsáno, že o závažnosti stavu objektu byl informován stavební úřad v Manětíně, tedy jednak Mohamed Momani měl mít tento znalecký posudek k dispozici, protože si části nemovitosti na jeho základě kupoval v dražbě a za druhé v každém případě byl o nevyhovujícím stavu objektu informován stavební úřad v Manětíně a ten měl konat. Od okamžiku vypracování tohoto znaleckého posudku a jeho doručení stavebnímu úřadu a Mohamedu Momanimu je jasné, že zde byl páchán trestný čin a to do opravy tohoto objektu
která, my jsme získali svědecké výpovědi, proběhla až v létě loňského roku. Tedy takřka necelé 3 roky tento objekt byl používán v rozporu se zákonem a používání tohoto objektu, stěhování do něj lidí, bylo trestným činem. Celý tento znalecký posudek je značně rozsáhlý a obsahuje jak údaje z katastru nemovitostí, tak fotografie, které dokládají nevhodnost tohoto objektu, jeho život, tu nebezpečnost a zamoření fekáliemi, které pronikaly do objektu v důsledku toho, že byly přerušeny odvody fekálií. Tak. Hotovo. Tak jo. Teď si představujeme další pachatele, kteří jsou na Mohameda Momaniho napojeni. Pán s červenou kravatou je policista Jiří Kapr. Ten se podílel na zmanipulování trestního vyšetřování vedoucího politika v obci, člena STAN, Jiřího Křemenáka, jehož rodinný pes zaútočil na dívku, to jsme popsali v předchozích dílech. Vedle něj sedí jeho manželka, paní Petra Kaprová. Tato paní je úřednice stavebního odboru v Manětíně, vedoucí. Tedy je to paní, která měla konat v roce 2015 a odebrat kolaudační povolení stavbě pana Momaniho. Pan Kapr navíc je členem obecního zastupitelstva v Nečtinech, které mělo rovněž tak konat z hygienických důvodů a zakázat ubytování lidí v této stavbě. Vedle nich sedí pracovník německého velvyslanectví Monsignor Lobkovic a zde úplně vpravo je další člen obecního zastupitelstva v Nečtinech, a to pan Richard Moala Šulko, který ve dne hlásí smíření a v noci na Facebooku zasílá lidem nacistické symboly. Čili celá tato skupinka je pohromadě a měla povinnost konat a nedovolit, aby Momany v této vesnici ubytovával a pronajímal ten objekt, který byl zdravotně a životu závadný. Stačí. Dobrý den, vážení diváci, já jsem Petr a v rychlosti vám vysvětlím daňové a sociální zákony, které pan Momany mohl porušit. Pan Momany tím, že pronajímá nemovitost nebo byty nezpůsobilé k užívání podle posudku, se může dopouštět trestných činů, protože bytem se podle zákona o sociální podpoře podle paragrafu 24 odstavce 5 rozumí, jak vidíte na obrazovce, soubor místností nebo samostatná obytná místnost, která svým stavebně technickým uspořádáním a vybavením splňuje požadavky na trvalé bydlení a jsou k tomuto užívání určeny podle stavebního zákona nebo skolaudovány jako byt. Michal vám sdělil, že podle znaleckého posudku měl stavební úřad v Manětíně konat, protože se nejednalo o nemovitost, která byla určena k bydlení a tudíž měl odebrat kolaudační rozhodnutí. Úplně stejně se to týká daňových zákonů, kde, jak vám tady ukážu, v odpisech hmotného majetku se hmotným majetkem stávají věci uvedené do stavu způsobilého obvyklému užívání, kterým se rozumí dokončení věcí a splnění technických funkcí a povinností stanovených zvláštními právními předpisy pro užívání. Tyto zvláštní předpisy pro užívání jsou opět stanoveny stavebním zákonem.
A vzhledem k tomu, že nemovitost tedy podle znaleckého posudku nesplňovala tu podmínku, že je způsobilá k užívání, došlo vlastně v případě, že si pan Mumany uplatňoval i daňové odpisy k porušení teda zákona o dani z příjmu. Já to jenom doplním, Petra. Vzhledem k tomu, že se pronajímalo postupně až 5 bytů panem Mumanym, v této době, kdy byl stavebně nespůsobilý a hygienicky nespůsobilý, mohlo dojít ke značnému majetkovému prospěchu pana Mumanyho na úkor státu Česká republika a samozřejmě na úkor osob, které platili nájemné. Ještě doplním, že v případě, že se tím teda bude zabývat nebo budou zabývat orgány činné v trestním řízení, bylo možná dobré se zaměřit na fakt, zda nebyly čerpány i dotace poskytnuté Evropskou unií, protože v tomto případě by došlo i k poškozování finančních zájmů Evropské unie. Právě jsem hovořil s paní Gergovou, nájemnicí tohoto domu. Ta mi potvrdila, že pan Mumany od ní chtěl nájem 6200 korun. Ten nájem jí proplácel pracovní úřad a tato situace trvala od léta 2017 do současné doby. Tím je dáno podezření, že pan Mumany, který věděl o tom, že dům je hygienicky závadný a životu nebezpečný, spáchal trestný čin dotačního podvodu. Tato paní je navíc poškozená, protože byla podvodem donucena žít v závadném domě a pan Mumany se o její nájemné neoprávněně obohatil. Dokonce jsme získali svědecké výpovědi a záznamy, že přestavěl vnitřek budovy tak, aby nebyl použit její bezpečný požární východ, který je zde vpravo ode mě, a nájemníci tak museli chodit nebezpečným východem, u kterého hrozilo nebezpečí, že přijdou o život, protože hrozilo zřícení části střechy. Opravy domů proběhly v loni, postavili tady lešení. Předtím jsi tady žádné opravy nikdy neviděl? Ne, neprobíhaly tady žádné opravy, maximálně se čistily okapy od listí na vitrínu. Když přišel vlastně led, tak vlastně šel do těch okapů, tak se ho vyházel. Byl jsi přítomen toho, když podávali někteří nájemníci vysvětlení policii, že byli napadáni? Ano, byl jsem tam. Jak se chovala policie? Policie se chovala zvláštně. Co to je zvláštně? Zvláštně to je prostě, že jednala, ale vypadalo to, že asi nechce jednat, nebo nějakým způsobem byli naštvaní na Mumanyho, že se musí furt vyjíždět, že tady vznikají nějaké potíže, že jsou tady příliš často, tak dávali to najevo dost, že jsme vlastně nepříjemní to pro ně. Viděl jsi někdy nějaký incident, že by tady někomu někdo vyhrožoval? Já jsem účastníkem toho incidentu jako poškozený, takže ano. A někdy nájem? Ano, byl jsem přítomen toho, když se tady prostě objevila banda, řekněme, Romů v autě, který údajně měl pozvat pan Mumany, napsal s nima falešnou smlouvu na ten byt a ty se přiměli na výpovědi vlastně paní, která mi to řekla, nájemnice toho bytu. Tak se prý měli dobývat do jeho bytu, vykopávat dveře, pán to držel, sotva to držel podle jeho slov, že se mluvili s ním a pak se podávali vlastně vysvětlení na policii. Paní podávala vysvětlení na policii, u toho jsem byl přítomen, protože shodou okolností jsem na policii byl ten den také řešit nějakou věc. Takže vlastně jsem byl svědkem toho, jak přijel pan Mumany, přivezla policie pana Mumanyho a paní sousedku, že jo. A řešili tam vlastně ten incident, kdy se tam snažili vykopat ty romské. Děkuji. My jsme mu zesehnali marihuanu, že má 200 a že koupíme.
na nás zkoušel, stejně jako ty cigáni vedle, ty Čonkovi, jak jsem chodili vlastně po večerech zvonit a vyzvánět Martinu a vykřikovali to před oknem. Teď se dostáváme do těžké ligy. Tady v této budově za mnou sídlí policista Kapr, který zmanipuloval trestní řízení ve prospěch politika STAN při napadení dívky, která přišla o oko. Jsme u další slavné Manětínské budovy. Zde v budově za mnou se odehrál podvod při volbě prezidenta Zemana. Dobrý večer, vážení diváci. Je 8 hodin, sobota. My jsme v 9 ráno začali natáčet náš dnešní pořad. Zbývají nám dvě poslední klapky. Jedna je tato a druhá bude, jak podáváme trestní oznámení. Protože nejprve musíme pozdravit pana Kapala. Takže zdravíme vás, pane Kapale. Dobrý den, pane Kapale. Protože jste nás označil za infiltrátory a pomlouval, že nic neděláme, tak my jsme se rozhodli, že budeme dělat. A proto v závěrečné klapce mě uvidíte, jak předávám toto trestní oznámení do rukou policie. Trestní oznámení jsem adresoval nejvyššímu státnímu zástupci České republiky, JUDr. Pavlovi Zemanovi, aby mohl konat. Má tam popsanou řadu osob, jako pana Momanyho, Kapra, Křemenáka, Kaprovou a Richarda Sulko. Na základě znaleckého posudku, který vám tady ukazujeme, budeme také přiložen, je evidentní, že tyto osoby ubytovávaly ve fekáliemi zamořeném baráku české občany, včetně dětí. A věděl o tom jak stavební úřad, tak policie. To je trestný čin jako prase. A když je u toho z pozice zastupitele přítomen policista České republiky Kapr, tak je to obzvlášť podezřelé a navíc, jelikož máme lékařskou zprávu z policejních materiálů, kterou jsme vyšťovali, tak je evidentní, že tento Kapr kryl již před 10 lety zločiny jako prase. Zločiny s těžkým ublížením na zdraví, které nikdy nebyly vyšetřovány. Takže jsme pana Pavla Zemana požádali, aby urychleně zahájil kroky trestním řízení, a to zejména proti těm nedovoleným pronájmům a ve prospěch té dívky, která přišla o část oka. Zároveň jsme hovořili dnes se spoustou lidí, ne všechny výpovědi uvidíte, ne všechny záběry se nám nakonec podaří sestříhat. Ale všichni potvrzují jedno. V Nečtinech se policisté spojili s gangstry a politiky, zastrašují občany a vydělávají na nich nezákonné peníze trestním způsobem. Vyhrožují jim a dokonce, a to teď předáváme také policii, jsme zaznamenali, že v objektu tohoto Mohameda Momanyho se pěstují psychotropní látky. Takže to máme docela velkou řádku trestných činů. No a teď bude na Pavlu Zemanovi, aby určil nějakou policejní součást, která to bude vyšetřovat, protože by bylo zřejmě absurdní, aby tyto trestné činy opět vyšetřoval policista Kapr. Vzhledem k tomu, že jsem do trestního oznámení napsal, že si přeji být informován, tak mě musí informovat. Tak já zas budu informovat vás, co pak náš pan vrchní státní zástup, nejvyšší státní zástupce dělá. A teď se rozloučíme, protože Petr už v poslední klapky nebude. A jedeme na policii. Zdravíme vás, pane Kapale. Mějte hezký večer.
Dobrý. Tak jsme se snažíme se podat trestní oznámení v Karlovicích tedy, aby policisté konali. Takže jsme zatím zjistili, že jim tady nefungují telefonní čísla. Jak slyšíte, volané čísla neexistují. Takže tady v Karlovicích nejenom, že tu tedy zaměstnávají toho pana Kapa, policistu, co manipuluje s těmi testními řízeními, ale mají tady naplatná telefonní čísla. Nicméně musíme pochválit operačního dozorčího na lince 158. Slíbil nám, že nám nějaké policisty pošle. Tak uvidíme, jak jim to bude dlouho trvat. No. Tak to pust.